was wrong. Free wrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in? Wrapped around. Wrapped around. Tak čau lidi, já jsem Smrťák. Dneska se tady vítám u takového videa ze hry Case Simulator 2. A bude to něco jako case opening, akorát, že tady to není za prachy. Ale už tady mám i tak nastrádaný hodně dobrý věci. A nejedou to krátkou dobu. 50 stránek, všichni takový blbostí. To je fuk. Budeme otevírat hlavně gamma caseu, protože tam je AKčko 47 Neon Revolution a to může stát i 575 eur, což má teda Jirka LP, můj kámoš. No, aspoň, že je to statrakový, 4 eura. Jednou jsem tady viděl dokonce i fialovou, asi za 30 euro, takže gamma caseu, pokud chcete nějaký drahý skiny do CSK, tak otevírejte gamma caseu. Ale klíček k tomu bude dost drahý, je za 6 euro. Zase Negev, Diesel. To je Negev poháněný dieselem. Reklama, běž do prdele. Jsem teď teda na dovolený a rozhodl jsem se i tak něco natočit, ono se vzadu slyšíte bouchání dveří nebo nějaké mluvení, ale je to dovolená, ty dveře jsou tady takový hodně propustný a tady mají i prostě zdi mezi pokojem a prostě okna, takže deze aspoň to fialovou, jo. Tak 17. Potom si tam dá dávat i jackpot nebo coin flip, to vám taky potom za chvilku ukážu. Sakra, já mám 88 centů, něco drahýho, dělejte něco drahýho. Tak, zkusíme jinou case, zkusíme třeba gamma caseu, uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Evidentně nemáme. No nic, vám teda ukážu ten jackpot. Tady prostě dáte add items, nějaký náhodný itemy. Tady si nastavíte obtížnost, potom dáte start a dávám to prostě procento podle toho, jak ty drahý zbraně jste tam dali. Potom tady coin flip, kde prostě tady vidíte, co tam oni dali. A bude se tam prostě točit mince a vy jste counterteroristi nebo teroristi, na každé straně té mince je něco jiného. Já vám to třeba teď názorně nějak ukážu. Třeba tady. Můžeme to vyzkoušet. Takže co by jsem tam dal? Tak tady to ne, to je moc drahý. Zkusíme tam dát ten. Třeba tady ty drahý. Je to už je moc sakra. Je tady teda rozmezí, co tam, kolik tam můžete dát. 137 ještě, tak. 145, tyko něco za maličko. Wormgot. Tak tyko něco za pár centů. Se vám snažím dát co nejvíc, aby se měl co nejvíc procent. Tak jenom o jedno, tak. Máme 56%, takže jak vidíte, tak se tady jmenuji Newgot a mám Gabena, samozřejmě jako boha tady ty hry. Gaben. Že jo? Tak. Prosím. Pojď. Yes! Takže jsem vyhrál nový nůž. A je reklama. Se na něj hned kouknu. 180 euro. Kde je? Jinak ty předměty se dají se nejspíš nějak prodávat, ale jako dají se nějak prodávat, ale vůbec nevím, jak je to nějaký těžký a prodávají se za hrozně málo, prostě nějaká věc, která stojí třeba 8krát víc než tady ten Caramid Black Laminate, tak stojí třeba 8krát víc, tak prodáte třeba za, nevím, 20 euro, takže je to celkem blbý. To prodávat, to už nemá potom smysl, to už je potom v podstatě tady to jakoby něco jako herní měna. A my se otevřeme teda další gamma case 2. Pokud bude 5 lajků tady toho videa, nebo 20 slídnutí, tak bude další video.
rychle, už mám asi 15krát, sakra. Dejte jenom euro, jenom 1 euro, to nemůžu mít štěstí aspoň na video, sakra. Štěstí jsem měl jenom jednou v jackpotu, abyste pochopili. Jsem vyhrál, jsem dal Impossible, to je ta nejtěžší obtížnost, co jde tady prostě, jak se tomu říká, teďkom kouknu, ne to ne, ten jackpot, jsem dal úplně Impossible, tady, a dal jsem tam samý ty moje nejhorší, měl jsem 0%, měl jsem tam jenom 1 polička a vyhrál jsem strašně moc nožů, prostě celý tady to bylo zaplněný nožma, jsem to vyhrál a potom jsem jich půlku prohrál a pořád jich mám celkem dost. Nejvíce mi líbí tady ten a potom tady ten. A jdeme otevřít Gamma Case 2. Sakra, tam bylo to AKčko, nůž! Ne! Sakra. Kdyby jsem dostal to AKčko a bylo drahý tak, jako to dostal Jirka LP, tak by to bylo hustý. Protože to stálo 575 euro. Tak otevíráme kejsku. Dej něco dobrýho. Třeba knife. Knife, pojď. Sakra. Knife, pojď. Pojď. Knife. Tak ne. Tak zase tady tu blbou XM. Brokovníku automatickou. Jinak normální Counter-Strike Global Offensive hraju. Stejně jako Jirka LP. Nic. Žádná reklama, dobrý. Tak pojď. Něco dobrý, aspoň růžovýho. Tak ne, no. Pořád samá blbá brokovnice za 2 eura. Nebo 1. To je fuk. Sakra. Ani to blbý fialový. Ach jo. Tam byl FAMAS. Sakra! Nic, potom vám ukážu tady ten kontrakt, kde v podstatě můžete, kde máte třeba hodně tady těch a můžete to udělat prostě trade up. A dostanete 130 euro, to už jednu mám. Tady vidíte 2x za 130 euro, hustý. Factory Move, což je super. Takže to se podařilo, to je dobrý. Tam bylo to AKčko, FAMAS! Ne! No, aspoň, že je to fialový. No, 2 eura, když to zaokrouhluju. Pojď něco dobrýho. Ne! Dob! Já se zabiju! Pojď, něco dobrýho, něco dobrýho. Něco dobrýho. Glock. Za 7 euro. To se dá v reálu prodat na nějakých stránkách, tak za 2 centy. To bylo tek. To byla tek 9. Růžová. Fuck! Promiňte za tady ten zvuk, to jste neslyšeli, neviděli. No, neviděli určitě, ale neslyšeli. To bylo z vedlejší místnosti. Tak. 5, 7. Hejte mi něco aspoň růžovýho. To jsem dostal zatím jenom z kontraktu. Tam byl nůž. Co byl daleko. No. Aspoň, že tady to. 17 euro. Tak zkusíme kontrakt zase. Co dostanem? 19 euro. Trade up. Super. Samý růžový. Tady z těch fialových se to taky dostane růžový. Tak, pořád těch nemáme dost. Takže musíme vytradapovat tady ty. Jo, počkat, to dostanu tady. Jo, dobrý. Takže musíme vytradapovat tady ty. Protože tady jsou ty blíž k těm růžovým jsou pokaždé prostě ty satrakový, takže jsou lepší, že jo. Takže tady nemáme dost, potřebujeme toho ještě hodně. Tak přidáme ještě jednu, tak. Nedostáváme se to teda hodně. Než to moc drahý zbraně, ale do těch růžových to můžu udělat prostě hodně drahý zbraně. A z těch růžových se potom můžou udělat červený. Takže je to super. Tam bylo něco drahého, fialového za 22 euro.
To že teďkom padají, že straight upu teďkom jsou sami z té gamma kejsky, ale se to bude tím, že to craftím jenom z věcí z gamma kejsky. Teda z gamma kejsky 2. Tak myslím, že už toho máme dost. Tak, trade up. Potřebujeme ještě jednu. Takže ještě tady budeme hodně dlouho craftit. Já jsem to mohl teda střihnout, takže na chvilku čus. Takže jsem zpátky a už máme dost na to, aby jsme si vykraftili nějaký růžový. No, dobrý. Už na to máme. Jo. M4A1 je z Hyper Beast. Yes! Hyper Beast. Konečně. Tady mám svoje, teda. A pořád to není nic daleko moje nejdražší. Jak vidíte, tak už mám gold nova, že jo? Tady to jsem nechtěl. Sakra domů. Chtěl jsem tady to se kouknout. Ne. Jsem se chtěl kouknout na něco jiného. Chtěl jsem se kouknout. To je fuk. No počkat. Tady. Ranks. Takže jsem gold nova 3. Jirka už je to, co stojí 1500 otevřených kýsek. 1375. Samozřejmě se počítáš od toho nového updateu, jinak by jsem měl už dávno ten největší, myslím, že za 10 000 kejsek. Nevím za kolik přesně. Jsem zapomněl. Ale za chvilku budeme muset končit. A pojď něco dobrýho nakonec, skoro. Myslím si, že těsně před koncem padne něco dobrýho, jako to bývá pokaždé do těch posledních kejsek, prostě nějaký úplně super věci. Prostě knife nebo něco takového. A ty konce mi vůbec nedaří. Aspoň, že ten kontrakt vyšel. Mě tak napadlo. Co když jsem to sami udělal se statrakama? A tady udělám další střih. Tak jsem zpátky a zjistil jsem, že nemám dost statrakových modrých na to, aby jsem udělal dost statrakových fialových a dost statrakových těch růžových, takže to nevyšlo. Ne! Ne! To se může stát jenom mě, sakra. Pojď. Ne. Samozřejmě, že ne. Scar 20, jasně. Powercore. To měl furt. Jasně. Jasně. To je úplně nejkejska. Super. No nic, tak pojď. Sakra. Zase. Do konce, pojď. Něco dobrýho. Rychle. Už bude skoro konec. 13. Můžu mít maximálně 15 minut, takže už 14 minut to budu muset ustřihnout. Aby se mi tam vyšlo intro, outro. Jinak mám nový outro a intro. To je fuk. A pojď, open case. Pojď, něco dobrýho. Ne. To je taková... Tak pojď. Něco dobré. Ne. Proč by mělo být něco dobrýho? Máme poslední pár sekund, půl minuty, ale nebude nic dobrýho. Jasně, chápu. Prostě za celý tady to prostě si samý modrý. Dobrý, chápu. Prostě nemám štěstí. Ani na kameře. Tam bylo to háčko! Sakra! Tak pojď. Něco dobrýho. Něco úplně dobrýho. Prosím. Ani ten Glock. Prosím, máme posledních pár sekund. Už to přetahuju, tak pojď něco dobrýho. No, tak nic. Tak asi konec. Takže loučí se s váma Smrťák a čus!